Jaké byly vaše fotografické začátky? Já budu mluvit díl, takže si to vezmu. Já jsem začal fotit vlastně až v celku pozdě, když mi bylo zhruba 21 let. A fotit jsem začal kvůli tomu, že jsem měl přítelkyni tenkrát, která byla francouzská fotografka, a ona viděla moje fotky krajin a lidí a řekla mi, že bych mohl být fotograf. Takže jsem začal a postupovalo to velice rychle, protože jsem si vlastně koupil první foťák, začal jsem fotit sebe, kamarády a během roku už jsem fotil do časopisů, vlastně do těch, kterých jsem chtěl fotit, takže to bylo opravdu rychlý. A od té doby už je to jenom vlastně postupný vývoj, takže pak jsem se učil sám od sebe, pak jsem se učil od kamarádů fotografů, pak jsem zjistil, že se nám od koho učit a odjel jsem do Paříže. Takže tak to zhruba vypadalo. Kdy jste se rozhodl, že se fotografování stane vaším povoláním? No já to mám vždycky tak, že když mě to začne bavit, když mám nějaký koníček, tak se snažím se s ním živit, protože nechci dělat práci, která mě nebaví. A z té tak to bylo toho focení. Takže já předtím, než jsem začal fotit, tak jsem byl vlastně designer, to byl taky původně koníček. A ve chvíli, kdy jsem zjistil, že mi to focení docela jde, tak jsem vlastně začal fotit nejdřív pro kamarády, pro jejich firmy a pak jsem si našel zastoupení a začal jsem fotit velký firmy, velký časopisy a v tu chvíli už to byla práce. Tak ne každý je ochoten prozradit své techniky. Vy jste známý jako školitel. A co vás baví více, fotografování nebo to školení? No, oboje. Protože mě baví, já jsem vždycky učil, vlastně ještě předtím, než jsem začal učit focení, tak jsem začal učit jogu, protože jsem sám cvičil. A oboje má svoje. Já mám za to, že není potřeba cokoliv skrývat, že stejně většina úspěchu spočívá v práci na sobě, v práci na technikách, vlastně v sebezdokonalování a tam nikomu žádný školení moc nepomůže. Takže já nemám žádný zábrany ty techniky předávat a jsem naopak rád, když mám lidi, kteří si je vezmou za svoje a jsou pak sami úspěšní. To mi dělá velkou radost, ale stejnou radost mi dělá, když moje fotky jsou pěkný, takže je to tak půl na půl. Máte nějaký vzor? Někoho, kdo vás inspiruje? Mám vícero vzorů. Z fotografů mám jednoho Španěla, Eugenio Recuenco se jmenuje. Je to takový Španěl, prostě fotograf, fotí hodně surrealistické fotky. Ale jinak vzory mám teďko spíš režiséry, kameramany a malíře. Už v celku dlouho nehledám inspiraci ve fotce, protože fotka je svazující médium a pro mě, nebo u mě to pak svádí k tomu, že když mám vzor, tak ho pak kopíru, nebo že se od něj učím a snažím se tomu vědomě vyhýbat, takže daleko radši hledám inspiraci právě v souvisejících oborech, které používají třeba stejnou vizuální řeč jako fotka, ale nesvádí to k nějakému kopírování, spíš jenom prostě beru inspiraci. Tak my vám děkujeme.